2478 mm. Čas je dobrý. Tak. Něco stejně. Ještě dáme, ještě ano. Je tam velká mezera, co kluci budou muset přidat. Ještě jedno závažičko, respektive ten jedno na každou stranu. Je to tam! Aktuálně na první místo se dostal. Model. Plzeňáků. Tak. Z tohle to víme, to jsou Pilsner Spejlers. Jo, Pilsner Spejlers. Všechno to je nějaké dva, tři týmy budou na výstic. Tady teďka půjdeme na vysoko rychlostní zatěžování do destrukce. Podíváme se sem, tady jsou poličtí, tuší, Brooklyn, je to tak? Ano, Petr Messiar, Václav Kutván a Ondřej Moc. Celoplošně, hotovo, zatíženo, výborně.